Držte inhalátor vzpřímeně v ruce. Zkontrolujte počet zbývajících dávek. Hodnota mezi 1 a 120 ukazuje, že ještě zbývají dávky. Ujistěte se, že během inhalace sedíte nebo stojíte vzpřímeně. Úplně otevřete kryt svého inhalátoru. Otočte se na stranu a nyní se zhluboka a úplně vydechněte. Držte inhalátor tak, aby nebyl zakrytý přívod vzduchu a nevdechujte skrz přívod vzduchu. Přiložte inhalátor k ústům a obemkněte náustek rty. Nyní inhalujte rychlým, hlubokým nádechem ústy. Uslyšíte cvaknutí, které signalizuje, že byla podána plná dávka. Může být cítit sladká chuť. Během inhalace neodstraňujte inhalátor ze rtů, ale dokončete nádech. A poté sejměte inhalátor z úst, zadržte dech na 5 až 10 sekund a poté pomalu vydechněte. Nevydechujte přes inhalátor. Uveďte inhalátor zpět do svislé polohy a úplně zavřete kryt. Nakonec zkontrolujte, zda se počítadlo dávek snížilo o 1 hodnotu. Uchovejte inhalátor do další inhalace.